8. dubna 2004. Ernest Bokroš má se svými svěřenci na dosah historický úspěch. Na vyprodaném stadionu Luďka Čajky dominuje žlutá barva vítězných šál. 7650 diváků žene své miláčky na steč. První šance maří Petr Franěk, jenže osměluje se i soupeř. Už ve čtvrté minutě trefuje Hruška pravou tyč. Pak má možnost domácí Jenáček. A zase na druhé straně atakuje tvrdě Beránek Altrichtra. V 16. minutě exploduje hrstka sešívaných fanoušků. Z rohu nahazuje Antoš po předbranku, kde ho pohotově backendem trefuje Jakub Pepiš. Šikovného ještě ne 20-letého slávistu zastihl závěr soutěže ve výborné formě. Zatímco domácí nemohou najít odpověď na slávistické vedení, soupeř je blízko druhému gólu. V 26. minutě končí svůj výlet do útočného pásma obránce Novák střelou do tyče. Pak pálí další šance Kadlec a znovu Novák. K rozhodujícímu obratu zavelí až po druhé přestávce první útočné komando, především dvojice Leška Balaštík. Slávisté hrají přesilovku, ale chytrý Leška zaveze puk do pásma, jeho střelu ještě Franěk vytěsní, ale důrazný Jaroslav Balaštík vrací puk do sítě. Na časomíře svítí 18. sekunda třetí třetiny. O 2,5 minuty později hrají domácí dvojnásobnou přesilovku. Génius improvizace Leška si tentokrát s Balaštíkem mění role a přidává druhý gól. Ve žlutém pekle se rozleptává slávistická kuráž. Najednou je žlutomodrý hokejistů plný led. A přichází třetí úder. Vražedných 6 minut uzavírá Martin Jenáček, který ve 47. minutě po Zubíčkově dělovce doklepává puk za Franěkova záda. Stadion je ve varu. V závěrečné desetiminutovce už hosté nenacházejí síly na zvrat. Ani velký bojovník Josef Beránek nedokáže překonat neprůstřelného Altrichtra, z něhož závěr série udělal zlínského hokejového boha. Odvolání Petra Franěka je posledním zoufalým pokusem o zvrat. Jenže zkušený Rosťav Lach vypichuje puk a pak galantně nabídne gólovou tečku Balaštíkovi. 9 sekund před vypršením 60. minuty pečetí rozhodující výhru 4-1 Jaroslav Balaštík střelou do prázdné branky. Slávia přichází o hokejový trůn. Novými mistry se stávají hokejisté HC Hamé Zlín. Nastává nepopsatelný hokejový karneval. Většina z hráčů ve žlutomodrém dresu prožívá radost titulu poprvé. Tím větší váhu má gratulace soupeře, který smutně, ale hrdě odevzdává z Prahy do Zlína žezlo krále extraligových kluzišť. A znovu radost z dobře vykonané práce, poslední rozloučení s finálovým soupeřem, který si odveze medaile a pohár za druhé místo. Slávia byla důstojným finálovým soupeřem.
pak už si jde kapitán Miroslav Okál pro mistrovský pohár. Přebírá ho z rukou Karla Guta a prezidenta APK Bohumila Kožely. Pro tuto legendu zlínského hokeje nemůže být sladší závěr funkčního období. Bláznivé a nespoutané nadšení může propuknout v plné síle. Každý si chce sáhnout na pohár, každý si chce užít minuty, hodiny, noci a dny slávy. Fantastické zlínské publikum oslavuje své hrdiny. Nejproduktivnější dvojici play-off Balaštíka s Leškou, brankáře Altrichtra s Murínem, bránce Hamrlíka a Blaťáka, útočníky Barinku, Veselého, Okála, Vlacha, trenéry Bokroše s Přikrylem. To jsou jména, která v příštích minutách, hodinách a dnech zastíní kohokoliv a cokoliv jiného. A co říci na závěr? Že pohár skončil ve Zlíně právem a je v těch nejlepších rukou. Yeah.